V minulém videu jsme si ukázali, jak si vytvořit v Google Jamboardu přípravu, nebo chcete-li virtuální tabuli, jak se připravit. A nyní si zkusíme tu tabuli využít při online výuce a nasdílet ji studentům. V tom minulém videu jsem mluvil o tom, že si můžete do té přípravy přidat více stránek nebo snímků. Můžete to využít k mnoha účelům, ale jeden z nich je, že si třeba připravíte pro ty děti nějaké zadání a abyste měli větší jistotu, tak si na druhou stranu dáte řešení. Tak já jsem to tady taky tak udělal, takže máme tady vlastně připravenou virtuální tabuli, kde jsou dva snímky, dvě strany, na jedné je nějaké zadání a na druhé řešení. Jenom připomínám, že jako u všech těchto online aplikací od Google, se všechno automaticky ukládá průběžně. Nikde tady není žádné tlačítko uložit, takže já jsem si to připravil, automaticky se to uložilo. Vidíte, že ten název je pořád počítačové sítě, tak jak jsme to v tom prvním videu udělali. No a teď to můžu nasdílet. Sdílí se úplně stejným způsobem jako všechno ostatní. Můžete sdílet třeba pomocí nějakého e-mailu, nebo můžete sdílet pomocí odkazu, tak jak je to u všech ostatních Google dokumentů. Tak já jsem si tady připravil studenta. Už mi tady naskočí. A asi nejjednodušší je mu odeslat odkaz, který mu přijde e-mailem. Tak vidíte, že student už má tabuli nasdílenou a dal jsem mu práva úpravy. To znamená, ten student se může připojit a můžeme spolu spolupracovat. Já jim třeba dám nějaký úkol, přiřaďte ty jednotlivé lístečky na symboly toho jamu, jamboardu. No a když bych chtěl opravdu zamezit tomu, aby do toho mohli šahat, tak dám jenom, že může prohlížet. Tak, když se na to teď podíváme z pohledu studenta, tak vidíte, že studentovi přišel e-mail, v tom e-mailu už je rovnou náhled, může kliknout třeba na otevřít v Jamboardu, no a vlastně to vidí velice podobně jako vy, protože má práva vlastně pro editaci. Takže vy jim třeba dáte při té online výuce úkol, ať přetahají ty jednotlivé popisky na části toho Jamboardu. Tak, jenom abyste viděli, jak to vypadá z pohledu potom učitele zase, tak když ten student pracuje, tak vidíte, že vy v reálném čase vidíte, co se tam děje a vidíte, tady máte ikonu, kde vlastně si můžete podívat na to, že to upravuje nebo právě tohle drží nějaký ten student. No a když už potom je hodina hotová a někdo třeba na ní nemohl se účastnit, tak máte velkou výhodu v tom, že ten hotový Jamboard nebo tu vaši práci na ty tabuli můžete samozřejmě sdílet jako Google dokument a nebo můžete stáhnout ten Jamboard jako PDF a poslat ho třeba někomu e-mailem.